Toto jsou skrytá slova, která řekl živý Ježíš a napsal je Didymos, Juda, Tomáš. A pravil, kdo nalezne smysl těchto slov, neokusí smrti. Tak takto začíná apokryfní, tedy ne biblické evangelium, které je nazýváno Tomášovo evangelium podle apoštola Tomáše. Toto evangelium bylo nalezeno v Egyptě, konkrétně v místě, které nazýváme Nag Hammadi. Je to velice významné naleziště apokryfů. Máme odtamtud obrovské množství textů, které ukazují takovou paralelní tvář raného křesťanství, pokud to tak vůbec můžeme nazvat. Tvrdí se tedy, že tento apokryf napsal apoštol Tomáš. Říká se, že samozřejmě on zemřel někdy v průběhu prvního století a že toto evangelium je napsáno okolo roku 130 našeho letopočtu, tedy na počátku druhého století, jedním z jeho žáků, nebo spíše jedním z žáků jeho žáka. Toto evangelium nazýváme většinou jako apokryfní a gnostické. To apokryf znamená, že to je tedy evangelium, kniha, která nepochází z Bible, nebo spíš nebyla do Bible zařazena. V Bibli máme dneska jenom čtyři evangelia. Matouše, Marka, Lukáše a Jana. Takže to slovo apokryfní tedy znamená, že to nebylo zařazeno. Co znamená ale to slovo gnostické? Gnostické znamená, že toto evangelium obsahuje učení určité, řekněme, sekty, v negativním slova smyslu, prostě v tom objektivním, nějaké sekty nebo menší církve nebo hnutí, které bylo v Egyptě především, ale i v dalších oblastech, právě v průběhu, řekněme, druhého století našeho letopočtu. Tito gnostikové měli trošku odlišné učení než většina křesťanstva a především než naše dnešní křesťanstvo. Možná si říkáte tedy, že mnoho lidí, kteří citují nebo zmiňují Tomášovo evangelium a říkají, jo, ti gnostikové, ty to věděli, že katolická církev to celý zmanipulovala a tak. Tito lidé si většinou myslí, že Tomášovo evangelium nebo celkově gnostické spisy líčí Ježíše více tak, jak si to představují oni, tedy jako nějakého člověka. No, tito lidé si myslí, že katolická církev si vymyslela, že Ježíš byl Bohem nebo synem Božím, to už je jedno, a že byl prostě jenom člověkem a že tito gnostici to tvrdí. Opak je ale pravdou, protože gnostikové naopak, na rozdíl od běžných křesťanů dnešních, nevěří, že Ježíš Kristus byl na půl člověk a na půl Bůh, ale myslí si, že byl pouze Bůh a že jeho lidská schránka byla jenom jakási iluze. Něco ne z úplně skutečného. Takže je to přesně opak, než co si tito kritici dnešního křesťanského učení myslí. No a i to Tomášovo evangelium je v podstatě ukázkou několika z těchto myšlenek. V dřívějších dobách jsme o Tomášovo nebo jakémkoliv jiném gnostickém evangeliu příliš nevěděli. Dočetli jsme se o nich v podstatě jenom ve spisech nějakých církevních apologetů a církevních otců, kteří to označovali jako hereze. Takže jsme do 20. století ani neměli představu, co doopravdy tyto spisy obsahují. Co tedy vůbec znamená ten úvodní verš, který jsem četl? Tento verš zmiňuje jakási skrytá slova Ježíše Krista, která jsou údajně v tomto spise. Co to znamená? Mohla být nějaká tajná slova? Kritici většinou říkají, že Ježíš Kristus učil všechno veřejně, své učení, a že nepředával tajně někomu nějaké učení, že to nebyl jeho styl. Na druhou stranu víme, že Ježíš Kristus sice učil něco běžné, prosté lidi, jako třeba to své kázání nahoře, ale na druhou stranu své apoštoly učil trošku hlubší doktríny. Není tudíž samo o sobě nějak zvláštní nebo nepravděpodobné, že by nějaká slova
Ježíše Krista, která nebyla veřejná, nemohla existovat. Mohla. Ale nyní nastává samozřejmě otázka, zda to jsou ta slova, která jsou napsaná v Tomášovu evangeliu. Tomášovo evangelium se od těch běžných odlišuje jedním hlavním rysem. A to jako většina těchto evangelií. Neobsahuje příběh. Není to tak jako v Matoušovi, Markovi, Lukášovi a Janovi, že tam je příběh Ježíše Krista a do toho učení. Ne. Toto jsou pouze jednotlivé výroky. Výroky, myšlenky, z nich některé říká údajně Ježíš Kristus, některé apoštol Tomáš, některé ani nevíme, kdo říká. Každopádně není tam žádná příběhová linka. A ty verše jsou někdy poslepované k sobě, skoro dá se říct až násilně. Takže samozřejmě nastává otázka pravdivosti, jako u každého spisu. To Tomášovo evangelium je přibližně z jedné třetiny podobné ve svých verších tomu, co nacházíme v Bibli. Jedna třetina přibližně jsou skoro ty samé verše, jako máme v dnešních evangelích. Jedna třetina jsou čistě gnostické teorie. Tedy věci, které nezapadají ani do samotného biblického učení. Poslední třetinu ale představují výroky, které nejsou v Bibli a přesto nejsou skrz naskrz gnostické. Tyto výroky jsou největším kandidátem a nejpravděpodobnějším cílem toho, že by právě tyto verše mohly být skutečnými slovy Ježíše Krista, která se nedostala do evangelií. Z jakýchkoliv důvodů samozřejmě. Zde píše jakýsi Didymos Juda Tomáš. Tak Didymos Juda Tomáš údajně je tedy apoštol Tomáš. To Didymos znamená dvojče. Ono se hodně spekulovalo nad tím, co to znamená. Z hlediska ezoterické tradice je samozřejmě pravděpodobné, že to naznačuje nějakou spojitost se znamením blíženců. Ale těch verzí je různě. Možná je zmíníme někdy v tom dalším díle. A tento apoštol tedy na základě těch skrytých slov řekl něco, co jsme na počátku přečetli. Kdo nalezne smysl těchto slov, neokusí smrti. Tomáš tedy slibuje, celá v souladu s tou naukou jako takovou, tou tajnou, že člověk bude neokusí smrti, pokud pochopí smysl těchto slov. A nyní se zbývá zeptat, znamená to, že skutky nejsou důležité? Že stačí v podstatě, nebo znamená to, že srdce a jeho smýšlení není důležité? Znamená to, že lidé neokusí smrt nebo budou spaseni jenom pokud pochopí nějaké učení? Je to velká otázka. Ale je otázka především, jestli to takhle vůbec Tomáš myslel. Co to znamená neokusit smrti? Znamená to, že bude spasen? Znamená to, že bude mít věčný život? Nebo to prostě jenom znamená, že nezemře? I tato možnost je jedna z těch pravděpodobností. Protože víme, že většinou, když se mluví o lidech, kteří neokusili smrti v písmech, neznamená to někoho, kdo je spasen po smrti. Ne, znamená to někoho, kdo je zaživa vzat do nebe. Kdo je, řekněme, přenesen. Přeložen se dokonce říká. Takovými lidmi byli třeba Enoch, Eliáš, Mojžíš, který ve skutečnosti nezemřel, nebo apoštol Jan. Tomáš slibuje, že ten, kdo pochopí smysl těchto slov, těch, která jsou v Tomášově evangeliu, ten získá jakousi tajnou a posvátnou moc, která mu umožní, aby před svou smrtí byl vzat do nebe a nezemřel. Tento slib je v podstatě velice mocný. A já doufám, že každý z vás si udělá v průběhu toho názor, co to tedy v praxi znamená a také zda Tomášovo evangelium je skutečně pravdivé nebo ne. Pokaždé se pokusím rozebrat nějaký verš nebo několik veršů a bude na vás, jaký si na to uděláte názor.